Žítková, tajuplný svět žítkovských bohyň. Dnes se vypravíme vysoko do kopců Bílých Karpat. Navštívíme malebnou krajinu, magickou oblast žítkovských bohyň. Společně se projdeme obcí Žítková a necháme na sebe působit místní kouzlo. Rozptýlené chalupy, příjemní lidé, nedotčená příroda a ohromná energie, jež dýcháte společně se vzduchem. Pokud budete mít otevřené oči i mysl, toto místo vás chytí za srdce. Žítková byla v minulosti jako pohraniční oblast poznamenána mnoha boji. Místní vesničané, skromní lidé, museli tvrdě pracovat, aby si zajistili obživu. Zpravidla pěstovali zeleninu, obilí a chovali dobytek. Až do roku 1948 nebyla v obci elektřina a pravidelný linkový autobus sem začal zajíždět o 2 roky později. Možná díky určité izolaci se místním ženám podařilo uchovat si vědomosti plynoucí ze souznění s přírodou. Žítkovské bohyně. Ženy s výjimečnými schopnostmi dokázaly léčit pomocí bylin, ale uměly i dobře poradit. Vypravili jsme se zjistit, jestli je atmosféra v Žítkové opravdu taková, jak se říká. Auto parkujeme dole v obci u penzionu Žítková, vedle kterého stojí malá perníková chaloupka a chaloupka na kuří nožce. Vysedáme z auta a už první nadechnutí svědčí o tom, že určitě nejsme ve městě. Od parkoviště se vydáváme vlevo podél potoka proti jeho proudu. Přibližně po 200 metrech míjíme malou studánku. Voda je průzračná a voní tady luční kvítí. Kousek od studánky se díky informační tabuli dozvídáme o užovkách stromových, které se v této oblasti vyskytují. Pokračujeme po cestě až k rozcestníku. Cedule na stromě nás láká k návštěvě odpočívadla u Heitmannů. Hluboký nádech, opouštíme silnici a vcházíme do lesa. Kilometr do kopce v převýšení 143 metrů je sice hrozná představa, ale žádná tragédie. Cestou nahoru si užíváme lesa, vnímáme vůni přírody a kocháme se výhledy. Tušíme, že ty krásnější nás ještě čekají. Jsme tady. Odpočívadlo u Heitmannů je splněný sen. Paní Miška Říková nás vítá s úsměvem. Ochutnáváme její domácí výrobky. Nejvíce mě láká domácí chleba se škvarkovou pomazánkou a domácí mátová limonáda. Koupíme si občerstvení a usedáme na lavičku. V tu chvíli se zastavuje čas. Během minuty uplyne hodina. Pozorujeme krajinu před námi, mraky na obloze, vyhříváme se na slunci. Na další cestu se vydáváme po velkém přemlouvání. Míjíme koně s oslíkem a pokračujeme po cestě dolů. Procházíme přírodní rezervací pod Žítkovským vrchem. 1,5-kilometrové zhoupnutí malým údolíčkem s několika naučnými cedulemi nás zavede ke dřevěné zvoničce. Procházíme kolem několika chaloupek, kocháme se přírodou. Není třeba mluvit. Od zvoničky po 400 metrech přicházíme k hlavní cestě. Přecházíme na chodník a díváme se před sebe. Výhled je úchvatný. Přichází bouřka, mění se tlak a ve vzduchu je cítit voda. Vyrážíme směrem dolů do údolí. Kocháme se přírodou. Po 2 kilometrech přicházíme k rybníku, který už prakticky leží na hranici se Slovenskou republikou. Chvíli pátráme po rybách, ale začíná pršet a proto brzy zamíříme k autu. Je červen 2020 a my víme, že se sem znovu vrátíme.